Já bych vás tady chtěl všechny pozdravit. Dneska, dneska to tady bude trošku jiný, ten začátek streamu tady, jelikož se podíváme na PVEčko. Hned takhle na úvod bych vám chtěl ukázat, že tady dostáváte vlastně odměny za přihlášení každý den je to vlastně asi nejjednodušší cesta, jak vydělat výbaky. Tady vidíte, že za 112. den v e, přihlášení dostanete 800 výbaků, tady za 105. den dostanete 150 výbaků a podobně. Takže určitě, určitě se dá vydělat na PVEčku spoustu, spoustu výbaků. A Máte tady různé odměny. Každý, každý den, vlastně, co se přihlásíte, tak vždycky něco dostanete. A jednou za často jsou výbaky, které vlastně máte uh, propojený, propojený, i s Battle Royale, Battle Royale účtem. Potom, jako druhá věc, asi tady jsou vlastně daily questy, kde vlastně každý den dostanete jeden quest za 50 výbaků. Ty questy si můžete vyměnit jednou, jednou za den, jeden, jeden den je můžete vyměnit a můžete mít uh, nastakovaný tři questy, daily questy, ze kterých vlastně dostává, dostáváte těch 50 výbaků, jo? Tady, abych, vytv, uh, abych vybyl, uh, udělal 4 radary vlastně, když postavím čtyři radary, Úspěšné misi, tak mi to dá vlastně 50 výbaků. Tady, když zabiju vlastně 500 těch zombíků, haskové se jmenují, za jakéhokoliv hrdinu, tak dostanu ta dalších 50 výbaků. A potom tady máme další způsob, který je hodně, hodně uh, dobrý na začátku. Vlastně z toho jsem dostal během chvilky tisícovku uh, výbaků, a to je tady Collection Book. Když vlastně budete vkládat věci, které vám padnou na konci mise třeba v collection, do Collection Booku, když je budete vkládat, tak tady na nějakým levelu v Collection Booku budete mít na těch začátečních levelech máte vlastně dvě odměny a vždycky dostanete 500 výbaků. Je to asi nějaký osmý level, mám pocit, takhle na začátku a potom okolo 20. levelu další, dalších 500 výbaků a pak snad až na 90. levelu dostanete dalších 500 výbaků. Takže to je hodně rychlá, hodně rychlá cesta, jak si vydělat výbaky takhle collection booku. Potom tady máte vlastně ten každodenní, každodenní questy tady máte a potom tady jsou ještě eventový, eventový vlastně questy a různé mapy, jako třeba Halloween, Vánoce a podobně. A za to taky máte speciální, speciální výbaky. Za to máte vlastně taky speciální výbaky. Tady You event a vidíte, že tady nějaký X-ray, když se, když se, když doplním, všechny, když udělám všechny ty mise, tak tady vlastně dostanu taky výbaky. Nevím kolik přesně, nevidím to tady, nejde to rozkliknout, ale vždycky to je třeba okolo stovky. Potom tady je vlastně další uh, výborný, výborný uh, způsob, jak vydělat výbaky, a to je Home Base Defend, kde vlastně máte svoji základnu a bráníte ji před, před těma zombíkama. A vždycky, když ji úspěšně, úspěšně ubráníte, tak dostanete uh, 100 výbaků a když je to 10. level, tak 150. Každopádně tady nemůžete... Uh, tu základnu bránit furt, že byste jenom bránili, bránili, bránili a takhle farmili výbaky, je to omezený je to snad do 10. levlu a potom se vám odemkne nová oblast nová oblast, kde máte zase dalších 10 levů. a musíte se k tomu vlastně propracovat přes hlavní dějovou linii takže není to tak, že budete farmit furt výbaky musíte tomu dát čas, každopádně z PvEčka si ty výbaky rozhodně vyděláte, já jsem si tady vydělal plno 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 výbaků jako poslední poslední způsob vlastně nejlehčí jsou tady uh, jsou takhle když tady vlastně rozkliknu o lokace a můžu si vybrat misi a vlastně tady v někdy v těch misích uh, za to dostanete výbaky dostáváte jich třeba po 30 dostanete 25 třeba výbaků když tu misi úspěšně splníte takže teď nevím, jestli tady nějaká je, to je vždycky random. Někdy jsou třeba dvě denně, někdy třeba tři dny nejsou a potom najednou jsou tři každý den. Jo, je to opravdu random, třeba na tajtý mapě žádnou nevidím, tak můžeme projít tady další mapu a tady třeba bysme nějakou našli. No, to je jedno, každopádně já nejsem takový expert na tohle PVEčko, já jsem si to koupil vlastně hlavním Hlavním důvodem, proč jsem si to koupil, to PVčko, bylo kvůli těm výbakům, protože z toho se dají vydělat pěkný výbaky. Dřív jsem si to chtěl koupit kvůli zombíkům, každopádně ta dějová linie není až tak zajímavá. Na začátku mě to bavilo, ale rychle to omrzí.